Co ti bylo, Karle? Jaká střední výroza? Jo, jo. Nevím, zdará švéče. Ty vole, to už je jak vole v té naší více. Nebudu chtěl hrát na penálti, nebo já nějakější. Lidé s Imarem mají běhat. Kutuka agresí vzadu. No ty vypomáty jsou taky nebudou, ne? To nechtěl. Ale jo, toho tak. Kdo chce faunu, víš, že za fotbalu. Já, když vidím, jak má oči modrý nebo červený a chválí a ty skluze, i ty na urvání nohy. Ej, ten to žel to. Zde to nepustím. To je daleko. Měj se. Dostali ho barvu. To je obří. To byl pěný. Ne? Já rozežděl bych. Ten už tam člověk zemí. No, Ježíši Maria. Kdyby se. To už padlo po ruce. No, tak radši no. To je ono. No pomalí. Zopakuj to. Ježíš, Tak mi pěkně člověče vyvážil.
No. Pozor, pozor. No, člověče, šipu. Hele, on to by to. No. Ten má hlavu taky se chytá, že barbě ležu šumorí. Daj to daleko. Ty mu to zebral. Kdyby tam někdo pokud, tak nebude. To se měl lepší. Co tam jde? Funde říká bole, máš věty. Co mi řekneš na ten postřel? Kdo nemá ruce? Pěkně to dá za to, dívej se. Je to, je to. Jasný, je to syn třetí B. Dívej se na to. Akorát jsem udělal ve 15. Pěkný kopy, tam jsou velice. Teď už je to pozdě. Levo. Pí. A dostal hrozně na sebra. Věce. Jo, že? Jen vás dostal. Nevím, jestli máš to ještě dělat. Já jestli mám jen jenom. Pěkné rucho.
co chce. Jo, co chce. No, čus. Pozdě. Nevěšen. I to bylo od jej hráč. Ježíš, no te... Příště počkej, jo? Branca je na druhou stranu, no. Kam to teď dál? Když píchají tím... No! Je to pochopí. Za penáltu. Ještě někdo tam dal novou čeliči. To neští, jo. Máte zrovna. Krásně. Tam musí být. Pozor. Přeskočilo ho! No, a teď. Ježiš Maria! Hollywood! Hollywood! Ali! George Clooney! Ne! Ježiš, proč jsi to dělal? Já jsem bránil v deseti lidé. Co dělat? No. Konec! To bude spadlo, že? Špičo, nenaš.